Jdi dozadu, otoč se. Tudy. Semka ne, máš co? Team, Žádný. we're in serious trouble here. This is sabotage, and intruders have infiltrated the lab. They've taken out Bravo Oh, team, frick. and they're Ale out odkud to přijdou? kill. Oni přijdou z dveří ještě. Stop them. Bacha, červený máš. Červený Co dělám? Emergency mi. Ale už jsme blízko, že jo, ale... Oh. Teda No, hustá na boys. nic. No, Jo, tady. to se nějak otočí. To nalevo, stop. Omrny. Nalevo, hej. The power failure reset the security locks, and they've stolen the Dávám gear. tady to. To nenajdu v životě. It looks like they Ale didn't jo. find the tracking beacon, though. Hej, tady tam si vypadá tak retardovaně jako. Quick, don't let them escape. Tady, Big Dogu. You're heading for the roof, kámo? Tahem, jak za mladá. Ty vypadá tak retardovaně, když nemáš ten headset. Ještě zase jak vypadáme, když máme... Hej, zvětšně zbraní, už to, nebo? Já nevím. To je tvoje, ne? Stay sharp, Alpha Team. Security Omrny. sensors Hej, are ten picking sas. up movement Strašidelná at the věc. level. Jestli nejsme u sebe. Omrny. Hej, tady nikdo není ani za náma, no, tak... Jdem dopředu, ne? Prostě... Tudy, dog. Můžu jít dveřma? Jak se jít dveřma? Okay, it's okay. Dilák, kámo, na chodíme tady. Hej, bacha, jsme červený, jo. Znamená, kámo. To je mlžení. Já se přijdu ve Fortnite, dog. Hej, já mi přijde, že fakt jsme jakoby... I my se koukám. Tvojí. Hej, to je jak Fortnite, to je jak Fortnite. To je skoro rozseká ten dík. Jo, lepší je to ten Scar, kámo. Hej, já jsem jich zabil tak 1000. Za minutu, upřímně. Jo, oni... Čemu je infiltruju. Emergency meeting, jak tady strašně moc, jo? Není. Bacha, tady říká mě. Omedy. Kde, kdo se bojí, nesmí dolesat. No, já umírám, dog, to je ono. Já umírám, dog. Jsem zemřel. Já si musím říkat, že tady to není reálný. Kde seš? Jo. Hej. Já umírám, to je ono. Hej, my jsme úplně dementi, upřímně. Možná i nejhorší ve hře, jako co to ne? To se to prtná, ne? Jo, je tady metoda na to, když se ti nabít zbraň, můžeš switchnout a Hej, vlastně my s campujeme. Ne, tak ne. Spawn camp. Hej. Starý. Okay, looks like it's all quiet now. Roof access is up the stairs. Mám main character syndrome. Tudy, dog. Jo. Damn, Fun, the kámo. stairwell's blocked. Oh, You'll need to take that maintenance lift. It's the only way počkat. up. Break the glass, Počkat. get on board. Já Ready jsem glass? řešil, že na nějakou věc. Glass, bro. Ale to je ten problém, ale jo. ono není kam líst. Jo, tady, já. Ale už jsem... Hej, ten výhled taky dobrá Quickly, věc. get on the lift. We need Je lift, dog? Nemysl tam, nemysl byl to. Se nabít. too late. They're escaping late? in that helicopter.
Tady. You think you can stop Ah, me? I get it. Oh. Hej, my jsme nahoře Ne, nebo kámo, ne? hej, tady učím, tady, aha. Ok, tady nahoře. We've got to stop them. Tady, hele, Head to parkour, the musíš. rooftop A, and ready yourselves for immediate air tady extraction. musíš tady Nechoď za mnou. Nahoru. Tady nahoru kolem mě, Kudy? ne? Jo? Jo. Já nepůjdu dolů, že jo? Jak to je nejvíc strašná věc. A když si uvědomíš, až ten headset, tak už to není pak reálný úplně. Ale je to strašidelný nebo tweakuju? Pojď sem. Pojď za mnou. Bojím. Hej, že to je loky strašidelná záležitost. Jo. Když víš, že jsi na zemi. Nejspíš. Emergency meeting. Tady je ten big dog. Extraction's on the way, but we're reading a Oh. surge of infected headed for the rooftop. Věci, to mají Cool. Hold marketplace. out until it arrives. Tebou dog, za tebou. Vždycky když jsou před tebou, tak jsou za tebou. To je pravidlo tyhle. Já jsem jako warlord na Nigerii nebo něco takového. No, kámo. Hej, umřel jsi tady ještě. Záda, musím být u sebe, hej? Oh. Sorry. Oh. Já umírám, dog. Jedí na zemi jedí. Ty jsme tak scary, kámo, hej? Helicopters are ready for evac. Get on before it's too late. Já si vezmu nějaký nový typí. Mám taky, ne? Ne, Hej, mám jinou zbraň nebo ne? jo, máš. Máš máš AK zlatý. Tudy dog. Quickly, board the helicopter. Jdem na helikopter asi. Abych šel. Aha, Sorry. Jsem tě navodl i. All personnel are accounted for. Je Let's to roll Fortnite out. dog. Pánečku, to je výhled. Okay. They may have a head start, but we're still tracking their position and they haven't got far. We'll be on já in no dost- time. Stay focused, soldiers. Nesmyslně. Já si myslím, že oni budou... Je. Dáme střílet. Podle mě jenom jdem na Florence. Jedem na To je Florence. vypadá jak Karlín prostě. Enemy missiles inbound. Hang on, they're trying to shake us off. No, teď. Jak jedno závěr. Hej, to je strašidelný, já se bojím, že můžu i spadnout. Brace for impact. We're going down. Going down, ne, vyskočím. Já skočím Já asi. skočím dolů, taky. Aha, jo, no, hele. Lidi. Okay, ty zbraně jsou cool, hej, jak tady mají tolik zbraní, to je fajn. To je jak Fortnite Ty vezmu prostě. minigun. Ok, tak vem si tu věc. Tam je ty další dobrý. minigun, hej. Kde? Tam napravo, ode mě. Přímo jako ve Vietnamu.
tě tady spawnuju se tady. Games dog, já tady chodím jak školník. Granátomet. Oh, risky business. Mě to přišlo, ale ok. Oh, I'm sorry. Jsem misnul, haha. Jsem misnul, bohužel. Emergency meeting. Michael Jordan. Hej, koukej, jak všichni jsou plešatý. Nejtlustší člověk na světě. To je strašidelný. To ne, myslím si, když zároveň. Musíme Mám high ground. být jakoby od sebe a... Co? Chci být jakoby od sebe, ale jakoby skrýt si záda, kam. To nejsou milý zbraně, ano. By byly prostě... Strašidelná věc. No, to máme. Silný týpek. Can't hold this position. We need to keep moving. Head into the sewers and take the path below. Ten. Co? Zbraň si můžu říct, ne? Quickly, into the sewers. Hej. Cool to pípání, to je taky... Minigun, kámo, minigun, musím si říct minigun. Já mám tu největší, já mám takovou Harley Davidson. Pak jsem... Tudy. Já jdu s krátkou. Pane, jak já to vcházím, když to bude real schody. Strašidelný. Je? Já jsem na Jsi dole? severu. Jo, ale tady není... Jo, jsem tady. Pak za mnou prostě. Minigun? Nebo co máš? Nevím. Největší zbraň na světě. Co máš ty? Jak na to zasvítím? Minigun. Detected that the Tak na mě. beacon has stopped nearby. Ty minigun. and Máme to towers stejný? will lead you right to Jo, their máme. location. But stay sharp and watch your backs. We don't No know watch your what's backs, lurking kámo, down musíme nějak there. být od sebe. Každý bude na jedné straně a nějak jenom takhle, když se to rozdělit. Ale nevím. Dává to smysl. Zabili tě? No, už třeba 5krát. Mě tu první hru. Team, the lift is No, já just taky. ahead, but the Tam power's jsem cut dostal... off. Hold tight. We're trying to get it back online. Já jdu s krátkou, tady to není reálný. Myslíte, že to není reálný a jít s krátkou. Chodíš pomalu, kámo. Boj. Tudy, ne? Ty hlídat záda, tady to bude asi. OK. Tam možná tam. Hlídat záda, proto, musíme tady stát, měla hlídat si záda. Tady v té meseře, hlídat si záda. Ty budeš střílet dopředu a já jdu dopředu. Nejsi ve Fortniteu, nejsi ve Já budu střílet Fortniteu. tady a ty budeš střílet tam, hej. Jo, mega. Jo, OK. OK. Ale víš, co je problém, že tady nejsou jenom dvě strany, tady jdou třeba ze 4 stran. Takže ten tvoje hlídání zad jako nedává tolik smysl. Že to je potřeba, aby to šlo ze 2 stran, ale ono tady z víc stran než z jedné. Já umřu dot? Moc. Dobrý.
Hej, já nehlídám ti vůbec záda, upřímně. Tady vidí moc, já jsem snad ve stresu. Bro. Hej, tady mám hodně. No tady je celkově hodně. To je problém. Soustřeď na to, aby si neumřel. Oh, moje dny. Trafik. Co nahoře? Kámo, musím častěji cvičovat ty zbraně, fakt metra. Ne, metoda je, když seš někam nahoru, tak můžeš jít přímo. To možná mimo pravidla mě napadlo. No way, kámo. Budem u sebe. Ne, takže to pípá. Tady. Pojď za mnou, Ne. musím jít tady. Já tady mám celý spán. Tady můžeš přijat dobrý čas. Na Vánoce třeba, i víš. Já jsem zase. Ok. Dobře. Tímo, nemusíš jít přes tu věc. Jsem je zmasel on the low. Mě zabíjí na sebe nějaký. Ahoj. Tady je dobrý. Podle mě. Tyhle ti mě zabijí, když jsi jde na zemi hlavně. To není vončo. Dogat je nana. Dobrý tady, to je to fajn. Tady je to strašně příjemný vibe, tady. We've activated the lift. Quickly, get on board. This is our chance. Ne? Kam? Nevím. Tudy. To je Fortnite zvuk. Hrozně. There's no time. Take the lift. Víš, jak vypadáme od 10 retardovaně, když jsme jakoby v prostoru a máme jenom tuhletu věc? Tracking beacon is coming from that Yes? truck. The cure must be inside. Stay sharp. To je David Goggins. Well, look who crawled out of the rubble. You rats don't deserve the cure and you ain't getting it back. In this world, the strong take what they want and the weak, they die. David Goggins. Oh, Sorry. I'm sorry. Say hello to my little friends. Aha. Ta Eza. You'll be nothing but a snack for the infected. Oh. No place to run, no place to hide. Haha. Oh. Say hello to my little friend. Easy games. Ah. Bye bye, nigger. Jednou rukou, no one handed.
Where is he, kámo? Hlavně jsou z muscle. Hele, má se. Oh my god. I'm your worst nightmare. Don't try to run away now. Ten nevidím tu helikopteru vůbec. Tick-tock. Time's up. I'm gonna make you burn. Mamma mia. I'm gonna make you burn. You think you can stop me? Haha. I'll be back. Zago. Tady, hej, jasně. To mě... Jenom bych se... Jenom bych, hej. Tady, hej. Ok, hej, tady jde, já jich dám granátem, takže jim dám granátem hrozně moc jich bude. Počkej, bude hrozně moc jich bude. Na co mám čekat, do? Granátem, On je tady strašně puška. Journey ends. Ale já dám jedný one-hander. Face tail. Oh, ok, vidím. Your time's up. To je zregenerovám, kámo. You think you can stop me? to bych poprvé. Oh. You'll be nothing but a snack for the infected. Oh. Musí být to, ne?
Podle čeho je ta Incredible výhra? work, team. The cure is secure. Kdo vyhrál? We're coming for you. You've given Podle čeho je humanity to, a kdo fighting vyhrál? chance. Já nevím. Mám se podle zabitých. Mission Ale accomplished, na soldiers. tebou, víš to? Now let's show the Jde world na how to. we celebrate. You've earned it. Takhle. Je. Cool. Cool.